V polovině června jsme zavítali do Lednice, kde jsme si se starostou Liborem Kabátem vůbec poprvé povídali o aktuálních investicích obce. Velká část poputuje do školství. Jedním z nejzásadnějších projektů totiž je vybudování nové mateřské školy. Naší další zastávkou pak bylo budoucí multifunkční hřiště a na závěr nám starosta prozradil, jak by se mohlo zrenovovat historické náměstí. Mám radost, že se dneska můžeme potkat u nově vybudované dvoutřídní mateřské školy v naší Lednici. My jsme tu stavbu připravovali hodně dlouho. Školka, kterou jsme tady měli, tak postupně schátrala a měla velké statické poruchy. Ale museli jsme zvažovat celou řadu variant od opravy té staré školky, která by jistě přišla na menší množství prostředků, až po tedy novou výstavbu. Podařilo se nám nakonec získat dotaci poměrně zásadní, přestože jsme o to usilovali více než 5 let, celkem neúspěšně, a snažili jsme se tedy našetřit ty vlastní prostředky, tak se nakonec v minulém roce se na nás usmálo štěstí. Získali jsme až 20 milionů korun z ministerstva financí, takže tato v těchto posledních letech v Lednici zřejmě největší investice, pohybující se kolem 30 milionů korun, se mohla rychle uskutečnit. Naše mateřská škola má 2 krásné velké prostorné třídy, třídu soviček a třídu motýlku. Najdeme tady všechno, co si každá mateřská škola může přát. Ve spolupráci se zřizovatelem se nám podařilo pořídit různé nestandardní hrací prvky, jak ve třídě, jako třeba horolezecká stěna, nebo venku například třeba mlhoviště, kde se děti budou moci osvěžit třeba v průběhu léta. Najdeme tady klimatizaci, vzduchotechniku, máme tady dokonce i předokenní žaluzie, takže i když jsou třídy krásné, světlé, prostorné, sluné, tak můžeme vlastně si zatáhnout rolety a udělat tady opravdu dětem třeba při odpočinku odpoledním krásné přítmí. Nová budova mateřské školy bude otevřená od září. Tím, že jsme začali už v minulém roce se stavbou, tak máme dostatek času dokončit i okolí, které se do toho září určitě zazelená. Přidali jsme se mi několik nových hracích prvků, přestože máme tu původní školní zahradu na druhé straně v tomto areálu, a jistě, že budou využívány ty dosavadní prvky, které tam jsou umístěné. Naší další zastávkou bylo školní hřiště. To v minulosti místním dětem velmi dobře sloužilo, ale nyní už je zastaralé a není zde ani dnes už nevyhovující zařízení. Vedení obce roky chystalo tolik potřebnou rekonstrukci. Tím největším problémem úplně byly majetkové záležitosti, protože hřiště sice bylo obecní jako takové, ale pozemek obecní nebyl, takže jsme museli vyřešit nejprve majetek. 11 roků jsme převáděli pozemek z majetku českého státu, správce Národní památkový ústav, který tenhle pozemek vlastnil. A když se nám ho nepodařilo převést, nebo nedařilo převést bezúplatně, tak jsme si nakonec ten pozemek odkoupili, abychom splnili jeden asi z největších cílů, které jsem si já dal, a to je dětem tady to školní hřiště opravit. Na projekt školního hřiště získala obec 5milionovou dotaci z programu Ministerstva pro místní rozvoj. V současné chvíli čeká na dokončení stavebního povolení. Takže zde počítáme nejen s víceúčelovým hřištěm s příjemným povrchem pro sportování, ale protože se jedná o poměrně velký pozemek, tak chceme zařadit po okrajích i workoutové prvky. A ty, které se nazývají obecně nějaké skateové, já se přiznám, že se v tom moc nevyznám, ale naši mladí občané, poradci, ti se v tom vyznají velice dobře a ti se těší, že zde i tyto možnosti budou k dispozici. Na závěr reportáže jsme se přemístili na zdejší náměstí.
K rekonstrukci došlo i na radnici a další změny ji ještě čekají, ale vzhledem k tomu, že se jedná o kulturní památku, je potřeba vše řádně připravit. Zatím se nám podařilo vyměnit všechna okna na budově a následovat by měla rekonstrukce nebo oprava fasády s přihlédnutím k té historické podobě vlastně z konce 19. století. No a zřejmě i krovy nebudou v nejlepším stavu, takže celková rekonstrukce asi nebude také nejlevnější. Na druhou stranu první zmínky o lednici jsou z roku 1222, což znamená, že v příštím roce máme 800 let výročí od vzniku lednice, tak si myslím, že je nejvyšší čas tuto rekonstrukci udělat. Na renovaci čeká také přilehlé náměstí. Máme zde parkoviště, o každé parkovací místo bojujeme, aby ho měli k dispozici. Hlavně na polovině máme autobusové nádraží, takže ještě jeden cíl je takový, že toto autobusové nádraží přesuneme na nové místo a tím vznikne prostor a podmínky k realizaci oprav celého náměstí. Ale na to bude potřeba delší doba, jistě pořádná příprava a také diskuse nad tím, jak by to náměstíčko mělo vypadat. Já jsem si kdysi myslel, že by bylo nejlepší, kdyby se ty krajní části zastavěly a vzniklo tak takové typické náměstí, tak jak v městečkách bývá, ale to je o velkých jednáních. Nicméně bych rád ještě tím přemístěním autobusového nádraží vytvořil podmínky, aby se i na téhle věci mohlo pracovat. Z lednice se s vámi loučí regionální televize Jih.